Železniční přejezdy se stále častěji stávají místem, kde umírají lidé. A jak jste mohli vidět v předchozí reportáži, viník je většinou ten samý. Řidič, co vjede na přejezd, i když svítí červená. Proč řidiči na českých silnicích nerespektují dopravní pravidla, která mají především chránit jejich životy, to zjišťoval Martin Hlaváček. Stále se o tom mluví a přesto se to opakuje dokola. Bezohlednost řidičů, kteří se s autem vydají na přejezd v době, kdy tam nemají co dělat, neznáme z ní. A řidiči jsou stále neponaučitelní. Bavíme se o stovkách případů ročně. V roce 2014 jsme zaznamenali celkem 149 případů srážek. Nejvíce těchto dopravních nehod jsme zaznamenali v roce 1996. Tam šlo o více než 300 těchto nehod. Srážky vlaku s jakýmkoliv autem bývají ve většině případech tragické. K té nejhorší došlo letos při srážce Pendolina ve Studence. Při nehodě zemřeli 3 lidé a další desítky se zranili. Kouř, oheň, podobně, takže nikdo nevěděl v podstatě, co se stalo. Seděla jsem ve druhém voze hnedka vlastně za tím osudným. Jak jsem viděla tu hrůzu, tak se mi rozklepaly kolena. K tomu nemuselo dojít, kdyby se bezohledný polský kamionák nepustil na koleje v době, kdy tam neměl co dělat. A výše škody, tak v letošním roce se jednalo o nehodu ve Studence, kde byli usmrtení 3 lidé a škoda byla odhadnuta na více než 160 milionů korun. Náklady na opravu toho vlaku jsou více než 200 milionů korun. Je to až k neuvěření, ale větší část nehod vlaku s autem dochází právě na zabezpečených přejezdech se závodami. 2/3 dopravních nehod se stanou na železničních přejezdech zabezpečených, zhruba 1/3 se stane na těch nezabezpečených. Pravděpodobně to velmi úzce souvisí i s příčinami těchto dopravních nehod. Bezohlednost a lhostejnost některých řidičů vede k tomu, že za posledních 10 let si v Česku vyžádali 300 mrtvých právě na železničních přejezdech. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.